Darec, vítejte u tohohle videa. Dneska to bude zase trochu takový kecací video, není to zase žádná recenze, nic legend. Je to video, kde bych chtěla zapojit já vás, a to ve zkratce znamená, abyste mi vy do komentářů napsali, co byste chtěli vidět za LEGO videa. Jelikož ano, mám tady recenze, mám tady LEGO Village, mám tady LEGO vlogy, mám tady LEGO různý ostatní kontenty. Ale co si budem, pokud se chci víc expandovat ten můj kanál, tak to chci dělat i jiný věci. Vemte si, já se samozřejmě inspiruju od největších českých youtuberů, což je jako třeba Mr. Shark, největších českých LEGO youtuberů, že jo. A teď dělali hromadu jiného kontentu, než jsem třeba dělal já, jo. To se vás chci zeptat, abyste mi teďka pod tohle video všichni napsali, co chcete za druhý videí, a já to hnedka od příštího týdne zařadím. Druhá věc je, a to jsem se inspiroval od Pandy Dolega, který máte kanál, všichni mu dáváte odběr, asi už ho tam všichni máte, ale kdyby tam náhodou někdo neměl, a můžete nahodit. Všichni se musíme navzájem podporovat a je to takový dobrý pocit, vždycky z toho mám. A hodně jsem se inspiroval, abyste mi tady pod tohle video napsali všichni do komentářů, co byste chtěli, abych přidal do svý LEGO Village, protože už to chci další Village update. A já tak trošku mi došly nápady, takže potřebuju vás, abyste mi to napsali a já vás poslechnu. Jako třetí věc bych jsem vás trošičku chtěla zapojovat do toho, jaký LEGO sety budeme stavit na streamu, protože tam většinou vždycky tam LEGO sety třeba ne všechny úplně zajímá. Takže mě napadlo, že bych vždycky třeba do karty komunita dal vždycky třeba 3 sety do určitě kategorie. A vy si potom co něco vyberete, já to vydám a postavíme to na streamu. Takže chci poslouchat, v čem chodíte na streamy, je to úplně vždycky sranda tam, takže jsem dál choďte a budou další streamy, budou častěji streamy, budou všecko bude. Všecko bude. Takže to byly tyhle 3 věci. Bylo to fakt jenom takový rychlý informační video, já se fakt omlouvám. Příští video bude zase trošičku něco naspaného, nebo nevím, jestli to nebude nějaká recenze. Ale možná LEGO Village update to nebude, protože většinou dělám trošku díl. Buď to bude recenze, nebo to bude právě nějaký video, co byste ode mě chtěli. Klidně můžu si zahrát i nějaký třeba hry na Steamu, třeba nějaký LEGO Marvel Super Heroes, LEGO Marvel Avengers, LEGO DC, je to úplně jedno. Něco vyberte, já koupím a jdeme, protože nezastavuje. Tak jo, tohle je mě oficiálně vše. Doufám, že se všem video líbilo. Pokud jste vydrželi až sem, což třeba nebylo tak lehký, ale už je tak krátký video, tak do komentářů napište tohleto emoji, protože samozřejmě pro algoritmus udělám cokoliv. A chci se víc doporučovat, takže k tomu napište třeba ještě nějaký krátký text, aby to YouTube potom ty komentáře jen s tím nemazalo. Napište k tomu třeba ještě nějakou zprávu prostě. Chceme víc a víc lidí a ono, když takhle, když tam budou ty emoji v těch komentářích, to prostě lidé může víc zobrazovat, protože to video má hezky podtext, že tam hodně lidí píšou do komentářů, chápete? Tak jo, nejde hezky, vidíte, že to je natáčení trošičku se nebude. Já z toho mám důvod, že už natáčím na druhé straně, měl všechny ty kravy a tak. Teďka tady natáčím na Google, fotení, Harryho nějaký věc ze Star Wars, to je tak všechno. Mimochodem LEGO Room Tour. Jsem říkal už na to video, že to bude asi až další rok. Tak jo, mějte se hezky a zdar!